Ahoj, vítám tě u videa o skákání v pohybu. A dnes se dozvíš, proč zrovna tento trénink bys měl zařadit do svého arzenálu a jaké benefity z něho získáš. Prvním benefitem je preciznější pohyb se švihadlem. Za druhé, zvýší se náročnost koordinace při pohybu vpřed, při pohybu vzad a při pohybu bokem. Za třetí, zvýší se náročnost samotného tréninku tím, že se budeme pohybovat vpřed, pohybovat vzad a také se zvýší intenzita tréninku. A za čtvrté, využití ve sportu, což je super pro sportovce, kteří se ve svém sportu pohybují a potřebují dobrou orientaci v prostoru. Ještě předtím, než zařadíš tento trénink do svého plánu, tak bys měl ovládat dvě základní techniky, což je skákání s nožmo a střídání nohou. Pokud nevíš, jak na tyto techniky, tak zde v kartě si je můžeš rozkliknout a naučit se. Asi se ti teď honí hlavou, jak si takový trénink sestavit. Je to jednoduché. Nejdříve samozřejmě začneme rozcvičkou, která bude trvat tak 5 až 10 minut, záleží samozřejmě na vaší potřebě, a kde se budeme snažit provádět techniky, které budeme dělat později v hlavní části. Zde to teda znamená, že budeme skákat s nožmo a střídat nohy. A poté v hlavní části budete každou techniku vykonávat tam a zpět, jak bude později ukázáno ve videu, to samozřejmě pochopíš, ale dbej na rozumný odpočinek, protože jinak se odvaříš, budou tě bolet holeně, budou tě bolet ostatní svaly a zmorduješ se. A samozřejmě platí, že základ je technika. Začátečníci, upřednostňujte techniku nad intenzitou, je vám to jasné? Ale pokročilejší, vy to klidně nabombujete! Cing cing! A pokud ještě neodebíráš náš kanál, tak dole pod videem je červené tlačítko subscribe, na které když klikneš, tak nám udělá šílenou radost. Teď už jdem na video. První rovinky tam a zpět vyzkoušíme technikou skákání s nožmo, kde budeme dbát na to, ať výskok je nízký a ať tu rovinku zbytečně neurychlujeme. To znamená, že budeme skákat rychle, nízko a intenzivně. Další technikou, kterou si vyzkoušíš, vykřičník, je technika bell jump, neboli skákání s nožmo doleva a doprava. Zde dbejte na to, ať ty skoky do stran nejsou příliš dlouhé, ať jsou spíše kratší a ať ten výskok je dynamický a výbušný. Třetí rovinka v pořadí bude technikou střídání nohou, kde se budeme snažit dbát na to, ať nezakopáváme nohy a ať zbytečně nezvedáme kolena navrch, protože vysoká kolena budou až na konec tréninku. Asi za 10 sekund bude video, kde je ukázáno, jak to nedělat, X, a potom bude video, kde je porovnáno, jak to dělat a jak to nedělat. Další prvek, který si vyzkoušíte, je střídání nohou, ale bokem, a jedná se o techniku, která je poměrně koordinačně náročnější, než provádět tuto techniku pouze dopředu nebo dozadu. Poslední, the last one, technika, kterou si vyzkoušíš, jsou vysoká kolena.
a zdedbej na to, ať kolena jdou aspoň do 90 stupňů a také dbej na vysokou intenzitu. Tímto se s vámi loučíme, pokud máš nějaké dotazy, tak klidně napiš do komentářů. Mějte se, šviháci!